bych vás přivítat na slavnostní události, a to je podpis s generálním partnerem klubu ze společnosti Vápenka Vítešov, společnost s určitým omezením a tím výrazná stabilizace klubu na 5 let. Já bych tímto chtěl přivítat v prvé řadě pana ředitele a jednatele společnosti Vápenka Vítešov, pana inženýra Petra Hrbka. Je mi velkou ctí, že nás postihl svojí návštěvou první muž Olomouckého kraje, pan hejtman, pan doktor Kosatík. Rád bych přivítal celé vedení města, reprezentoval panem starostou, pan magistr Zdenkem Brožem a vás všechny, hlavní partnery. Jsem opravdu rád, že jste si v tomto čase našli tento prostor. Chtěl bych přivítat média a tisk. Máme tady lokální televizi Rapotín, smluvní to partner, který řeší tyto věci a samozřejmě v prvé řadě záznamy z utkání. Chtěl bych Týden na severu, náš web, redakční radu a chtěl bych přivítat partnera na této akce jednorázové, společnost Tylak, a jsem rád, že pan Kamler jako jednatel společnosti si našel čas. Společnost Tylak mě zaujala, která získala letos ceny města, mě zaujala tím, co dělá. Já bych byl velmi rád, kdybyste si našli po skončení akce čas, vyrábí takové fajnové věci do stížených horských podmínek z velmi kvalitních materiálů. A jsou výrobci, to znamená, nikdo mezi nima na té řadě tomu prodeji není a sami uznáte a vřele doporučuju, až to poznáte, kdybyste jim mohli věnovat více času, jste srdečně vítáni. Dobrý den. Pane řediteli, pojďte dál. Srdečně vítám hlavního partnera, pana Zdenka Němce, jednatele společnosti Carita Bruntál. Naše slavnostní událost se bude řídit nějakým průběhem. Já bych po mém krátkém vystoupení a o nějaké historii komunikace a vztahu s Vápenkou Vítešov požádal potom pana Hrbka, pana hejtmana, pana starostu pár slov. Došlo by k přípitku. Dostanu média slovo, pokud ho chtějí využít. Následně bych vám rád ukázal nové sady dresů, které jsme vyrobili předpokladem na 5 let ve světlém a tmavém provedení. Mnozí z vás, protože jste na těchto dresech, to vidíte poprvé, já bych dnešní den tu chvíli věnoval i ke sladěním těch hlok, jak to vypadá, jestli jste s nimi spokojeni, že asi pochopíte, že to s nějakým přestihem musí také do výroby a pod rouškou štěstí přeje připraveným. Mně záleží na tom, aby ta propagace obchodního jména nájemce, tedy vaše, patřičně vypadala. Závěru na konci akce bych vás rád pozval na snídaní, tak jsem odhadl, že někteří je dost dálky a že bychom mohli tohoto využít. A následně k neformální diskuzi a podle vašeho času můžete se držet, jak dlouho je potřeba. Chci vám říct, že celý průběh této akce se natáčí a bude zveřejněn v nesestříhané verzi na naší internetové televizi, tak je možno se na to podívat. I hned po skončení této akce bude, jak záznam, tak spuštěn nový webový portál klubu, už s novou hlavičkou, tak jak je důsledek těch smluvních vztahů k dnešnímu dní, kde bude v záhlaví Sali Schubert. A tím jsem vám zároveň prozradil, jaké bude nové jméno klubu. Klub bude v obchodním rejstříku a ve smluvních vztazích vystupovat nadále pod názvem Hokej Schubert 2003 SRO, ale v tom hokejovém nebíčku, v tom hokejovém světě a prezentace tak navenek bude pod názvem Sali Schubert. Tím považuji slavnostní událost za zahájenou a rád bych vám popsal, jak se vyvíjely vztahy s Vápenkou Vítešov. Před 2 lety, když jsem společně s Radkem Kučerou, mým společníkem, vstoupil do hokeje, tak logicky jsem musel začít u této společnosti, která dlouhodobě jednak kapitálově byla v této společnosti a finančně držela hokej nad vodou. Vzpomínám si na první reakci,
Pane Velčovský, já už toho mám dost, já bych nejradši z toho odešel. Pojďme si, já už mám jiný projekt, pojďme se věnovat jiným věcem. Já už bych nejradši z toho ustoupil, já vám to takhle nějak předám a snažte se. Tak já sebe znám, tak mě to samozřejmě nestačilo. Ty vztahy se nějakým způsobem vyvíjely a už v první sezóně Vápenka Vítošov pokračovala a řekl bych téměř v nezměněné výši, kterou dávala původně. Jsme v té první sezóně po celkové stabilizaci, čili jak ekonomické, tak technicko-organizační, ještě řeknu zázračně postoupili. No, nám tomu nahrálo i trošičku to vylosování a ten herní systém. A poměrně nezázračně jsme další rok sestoupili. Po stabilizaci klubu a obchodních věcech, které mezi námi fungují, si myslím na velmi dobré úrovni, jsme řešili, co dál, a já jsem sám nevěděl, co to s těmi partnery udělá, ten sestup. A musím říct, že na prvním místě se k tomu postavila Vápenka Vítošov a říká, není potřeba mět hlavu dolů, já s tom mám velmi dobrý pocit, pojďme udělat smlouvu na 5 let. Jsou samozřejmě některé informace v obchodním styku, které bych nerad zveřejňoval, ale už podle výše na těchto 5 let jsem nabídl panu řediteli Hrbkovi vstup tedy do názvu klubu a reklamu na středovém kruhu ledové plochy, což záhy tedy pan ředitel Hrbek akceptoval. Tím chci říct, že vztahy za ty 2 roky se nějakým způsobem vyvíjely. Je to už i osobní bázi, kdy se setkáváme na jiných neformálních půdách. Jsme po tom, co jsme to s Radkem koupili a řešili, jsme vstoupili do okresní hospodářské komory České republiky, kde pan ředitel Hrbek je předseda představenstva okresní hospodářské komory. A my s hospodářskou komorou velmi intenzivně spolupracujeme. Mimo jiné přihlásili k etickému kodexu jako jedni z prvních, která má v základní preambuli 5 nějakých pilířů. Jde o odpovědnost, sounáležitost české. Myslím, že kdo mě zná, tak mojí činností výrazně tomu přistupuju k těm obchodním hlediskům. Chci tedy říct, že s novým generálním partnerem klubu spolupracuji velmi intenzivně a mám z toho velmi dobrý pocit. Čili toto je pouze završení všech těchto činností a těchto vztahů a já jsem skutečně tomu velmi rád. Stabilita totiž v masivním sportu je velmi důležitá ekonomická stabilita. Je to sice sport, ale říkejme peníze až v prvním pořadí do tohoto výkonnostního masivního sportu. Bez této stability se nebude hrát na této úrovni, jak je Šumperk, se nebude hrát hokej. Já bych chtěl říct, že přepočtu na obyvatele, kdy podle mých informací Šumperk má necelých 29 000 obyvatel, kdy se v Šumperku hraje dorostenecká extraliga, juniorská extraliga a chlapi první, druhá liga, tak to není v žádném městě v České republice. A už podle toho, jak tady sedíte vy, ta účast znamená, že jste si toho vědomi. A hokejový svět to velmi citlivě a významně vnímá. Šumperk má velmi dobré postavení v hokejovém světě v České republice. Šumperk nezahálí i na manažerském poli, kdy Šumperk má zastoupení v krajských orgánech na poli předsedy krajského výkonného výboru Českého svazu ledního hokeje, který teda řídí mládežnické oddíly, což rovněž přispívá k celkovému vlivu na hokejový svět ze strany Šumperka a následně celého olomouckého kraje. Rád bych se zmínil, že cesta víceletých smluv není jediná u nového generálního partnera klubu. Dalším předpodpisem je smlouva na 3 roky s
další pohled o obci ze společnosti Velum a pan ředitel asi došlo ke zpoždění, ale určitě se tady ukáže, pan ředitel společnosti, pan Pospíšil. A obchodní věci se vyvíjejí tak, že asi nic nebrání k tomu, že za nějakou dobu dojde k podpisu víceletých kontraktů ze společností OHAL, že se či IMOSu a podobně. Já bych využil příležitosti poděkování, přestože tu není přítomen, bývalému generálnímu partnerovi klubu. Je to společnost Miros dopravní stavby, akciová společnost Pardubic, která při našem příchodu do hokeje výrazným způsobem zastabilizovala v tom úvodu, kdy to bylo potřeba, šumperský dospělý, jak říkají v Šumperku, velký hokej. A já bych touto cestou jim chtěl poděkovat, protože bez jejich pomoci, toho vstupního kapitálu a následného plnění, ta situace by byla velmi složitá, asi bychom nebyli v tom prvním roce, kde jsme teď. Čili velký dík. Já bych před podpisem požádal o krátké vystoupení zde za předsednickým stolem a jistě asi se nebudete dít, když na prvním místě dám slovo novému generálnímu partnerovi a řediteli společnosti Vápenka Vitešov, panu Hrbkovi. Řediteli, máte slovo. Děkuji. Já v zásadě jenom krátce, pan prezident klubu Lenčovský řekl mnohé a myslím si, že není moc co dodávat a doplňovat. Jsem rád, že vzpomněl i toho minulého generálního partnera, protože pravda ta, že to byl jeden z těch pilířů, kdy se nám všem společně podařilo vlastně to, co se vlastně podařilo dnes. Abych se vrátil jenom krátce k té historii naší, ať už společné nebo předtím, je fakt, že Mátenka Vitošov podporovala tenhle spor snad od roku 1993 nebo 1994, přiznám se, nemám to přesné datum, ale pamatuji si, jak s panem Pospíšilem jsem podepisoval první smlouvu na nějaký malý odnos peněz, protože ten Kráčuk hrál v té jakési okresní soutěži. A vlastně s tím hokejem jsme postupně pošli nahoru do první ligy, zase dolů a zase do první ligy a zase dolů, ale myslím si, že ono to není o tom, jestli se v Šumperku hraje druhá nebo třetí v tom pořadí taková soutěž, ale že se opravdu hraje a že i když je to trochu jiná společnost než hokej Šumper 2003 na Lenčovským, ale je velice důležité, že je tady i ta druhá část toho hokeje a to jsou ty děti, to je těch skoro 300 členů od té přípravky až po dorostu, kteří dneska hrají extraligu a to, co říká pan Lenčovský, Šumper